Zdravím vás, pěkný večer. Tak dneska reakce nějaká docela rychlá. Vidíte, že mám pozadí úplně stejný, a to záměrně, protože tohle bude vlastně taková jakoby vratkost 2. Protože jsem dostal reakci hned z kraje, mi někdo tak zareagoval, že jako no ale hele Šebo, a na tom není nic špatného, teď já přece si taky někdy ráda pospím, nebo teď najíst se to přece není špatný, a nebo i nějaký ten film. A nebylo to jako stěžování si to, ne, ta duše je velice krásná, taková jako plná Boha, takže to nebyla stížnost. Ale napadlo mě, že bylo dobré to jakoby dovysvětlit, nebo ne se obhajovat, ale spíš jako zaostřit na to, o co vlastně tam šlo. Takže takový malý dověteček jenom. Tam bylo, že jako se cítím být někdy pokoušen v některých určitých specifických chvílích svého života, když jsem v té sinusoidě nahoře, k tomu, abych si pozhověl, abych se ocenil, abych si dopřál spánkem, jídlem nebo nějakým filmkem nebo nějaké jiné, takhle jako si udělat dobře. A na tom někdy vůbec není špatného. Ostatně jídlo je veliký dar a máme si ho s vděčností a klidně i s požitkem užít. To samý spánek, no bez spánku to přece nejde. A naopak dobře se vyspat je někdy naopak spíš odpovědnost vůči sobě i vůči druhým. Takže tam nešlo o to, jestli spát, jíst nebo koukat někde, ale ono někdy tyto věci, které sami o sobě jsou dobré a darem, tak je umět ale používat v správné míře, ve správný čas a jakoby v správném zaměření. Takže někdy tyto věci sami o sobě dobré mohou ale udělat medvědí službu v tom našem životě. Svatý Ignác Loyoli, je to okřídlené úsloví tantum quantum. Užívej věcí natolik, nakolik ti pomáhají k věčnému cíli. Natolik mám věci užívat, byť jsou dobré a k užitku, nakolik mi ale pomáhají ve správné míře. Takže třeba jídlo je dobré, ale přejíst se to je obžerství a v Písmu svatým je jejich Bůh je břicho. Takže když já budu mít v jídle jako cíl, smysl a nejvyšší hodnotu a budu to upřednostňovat před jinými věcmi, tak byť jídlo za to nemůže, je to krásný boží dar, tak samozřejmě špatné užití to. A špatné užití čehokoliv a všechno, co Bůh stvořil, je dobré a dal nám to k užívání, tak ale špatné užívání těch věcí nám pak škodí. Takže spíš jako takhle to bylo myšleno, že někdy, a je to umění to rozlišit, protože ďábel, když pokouší, tak samozřejmě neříká hrůzy a pouští na nás nějaký ošklivosti, ale naopak přichází s tou nabídkou a říká, užij si, dopřej si, hele, teď je to dobrý a předkládá nám tu líbeznost, ale už nám zamlčí, že to je v nesprávný čas nebo na nesprávném místě nebo v nesprávné míře. Takže užívat dobrodění, které kolem nás, to je strašně důležitý. Děkovat Pánu za všechny dary, kterými nás zahrnuje, ale je důležité umět dát jim to své místo. A ta míra nebo nemíra, tedy nemírnost, je velmi zákeřná věc. A myslím si, že zrovna v dnešní době právě ta nemírnost, která vede do nějakých malformovaných podob až k různým závislostem nebo zvrácenostem, je poměrně časté téma. Takže to byl ten dovětek k tomu předcházejícímu videu. A ještě mě k tomu napadá taková malinká tečka. A to my totiž, když užíváme ty věci, tak musíme ty boží dary, tak ne, musíme, měli bychom nejenom je užívat ve správné míře, ale být za ně taky vděční. Vděčnost. Tak to mi je takový dověteček. Já totiž, když vidím dar, mám vidět dárce. Nemám se soustředit zcela jenom na ten dar, jako když na Vánoce by rodiče dali dětem nějaký krásný dáreček a teďka představte si, že to dítě se vrhne na dárek, rozbalí ho, teď s ním hraje a rodiče už ho vůbec nezajímají, protože ono má dáreček. Tak to je takový divný, že? A kdyby to dítě rozbalilo dárek, teď bylo úžasný a teď řeklo, podívalo se na rodiče a řeklo, děkuju, no a dalo jim pusu třeba. To je jiný kafe, co? No a takhle bychom to měli dělat s Pánem Bohem. Když nás zahrne nějakým dobrodiním, když vidíme, že jsme obklopeni nějakými dobrými věcmi, tak aby jsme to jenom nekonzumovali, jenom nebyli zcela zaujati těmi dárky, ale abychom viděli dárce a děkovali mu, chválili ho za to, projevovali mu lásku za to. To je jiný kafe. Tak kež rosteme ve vděčnosti, protože vděčnost
probouzí, provokuje, vyzývá dárce k dalším darům. Co teprve nebeského Otce.